máme tady další unboxing, na který budu potřebovat nůž. Opatrně rozříznu sáček, abych si nerozříznul stůl a věci uvnitř. A ono nic. Tak teď už neopatrně rozříznu sáček. Co pak máme vevnitř? To je překvapení. A pytlíčky. Faktura. Dám stranou. A pytlíček. Feromonový přípravok na vábeně líkožruta smérkového. 5 kusů. Vyrobeno 16. dubna 2020. Ne 20. dubna 2016. To bude správnější číslo. 5 kusů. A co pak máme tuto etiketu? IT Ecoluretubus. Toto. A ID Ecolure, to je toto. To je vyrobeno 9.4.2016. To patří k tomu a toto. Vypadá takto. Feromonový přípravok na vábeně líkožruta severského. Ips duplicatus. Takovou šňůrku. A také pytlíček. Celkem 1, 2. Musíme všechno stejně. 3, 4 pytlíčky přišly. Je tam ještě něco? Nic dalšího tam není. A to je konec.